Vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a konkrétně satanismu, knihy od Friedricha Nietzscheho Tak pravil Zarathustra. Chci dneska číst kapitolu Na blažených ostrovech, která pojednává o tématu bohů, člověka a nadčlověka. A kóduje v sobě v podstatě docela důležité části satanistické filozofie a taky způsobu, jakým satanova komunita nahlíží na symboliku boha. Když tak řeknu. A ta kapitola tedy zní. Fíky padají se stromů. Dobré jsou a sladké. A jak padají, puká jim červená kůže. Sem zralým fíkům vítr severák. Tak jako fíky padají vám do dlaní tyto nauky. Přátelé moji, nuž, pijte jejich šťávu a sladké jejich maso. Je podzim kol, je čisté nebe kol a odpoledne. To je takový úvod. Hleďte, jaká náplň kolem nás. A krásné jest ven z nadbytku se dívat na vzdálené moře. Kdysi při pohledu na vzdálená moře říkalo se Bůh. Teď jsem vás však naučil, abyste říkali nad člověk. Bůh je domněnka. Já však chci, aby vaše domnívání nesahalo dále než vaše tvůrčí vůle. Dovedli byste Boha stvořiti? Tedy by jen pomlčte o všech bozích. Za to byste však dovedli stvořiti na člověka? Snad ne vy sami, bratři moji, ale přetvořiti byste se mohli v otce a předky nad člověka. A to budiž vaše nejlepší tvoření. Bůh je domněnka. Já však chci, aby vaše domnívání bylo omezeno myslitelností. Dovedli byste Boha mysliti, ale to nechť vám znamená vůli k pravdě. Aby vše bylo proměněno v lidsky myslitelné, lidsky viditelné, lidsky hmatatelné. Své vlastní smysly domyslete do konce. A co jste světem zvali, budiž vám teprve stvořeno. Váš rozum sám, váš obraz, vaše vůle, vaše láska, nechť se stane světem. A věru k vašemu blaženství vypoznávající. A jak byste snášeli život bez této naděje vypoznávající? Nesměli byste svými kořeny tkvít ani v nepochopitelném, ani v nerozumném žití. Ale abych vám odhalil celé své srdce. O, přátelé, kdyby bohové byli, jak já bych snesl, že nejsem Bůh. Tedy není Bohu. Pravda, já utvořil soud. Teď on však utváří mne. Bůh je domněnka. Kdo by však naplnil vší trýzně této domněnky a nezemřel? Má tvůrčímu býti odňata jeho víra a orlu jeho vzlet do dalekých orlich? Bůh je myšlenka, ta skřiví vše přímé a vše, co stojí, rozmotá dokola. Jak? Čas, že je ten tam a vše pomíjející, že je pouholží. To pomysle ti působí závrať a víření lidským údům a žaludku nad to zvracení. Věru motolicí zvu takovou domněnku. Zlým to zvu a nepřátelským člověku. Všechno to učení o jediném a plném a nepohnutém a sytém a nepomíjejícím. Vše nepomíjející, toť pouhý příměr. A básníci přes příliš lžou. Ale o času a vznikání mají mluvit i nejlepší příměry. Chválou mají býti a ospravedlněním vší nepomíjejícnosti. Tvořiti, toť veliké osvobození od strasti, to života lehký vzhled. Ale aby tvůrce tvořil, k tomu již třeba strasti a mnoha proměn. Ano, mnoho hořkého umírání budiž ve vašem životě vytvořící. Tak budete přímluvčími a obhájci vší pomíjejícnosti. Aby tvořícím sám byl dětskem, již se znovu rodí, k tomu nutno, aby chtěl být též roditelkou a bolem roditelčiným. Věru, stem duší vedla má pout, im stem kolébek a bolestí porodních. Mnohokrát jsem se již loučil, znám srdce rvoucí hodiny poslední. Tak tomu chce však má tvořící vůle můj osud.
A nebo, abych vám to poctivěji řekl, takového osudu právě se zachtělo mé vůli. Vše, co cítí ve mně, trpí a úpí v žalářích, má vůle mi však přichází vždy, jakožto má osvoboditelka, jež přináší radost. Chtění, to jest, jež osvobozuje. Toť pravá nauka o vůli a svobodě, tak vám ji hlásí Zarathustra. Již nechtíti a již nehodnotiti a již netvořiti. Ach, kéž by tato veliká mdloba zůstala mne navždy vzdálena. I v poznávání cítím jen své vůle ploditelskou slast, své vůle slastné rození. A je-li nevinnost v mém poznáváním, to proto, že je z něm vůle k plození. Pryč od Boha, i od Bohu neodlákala toto vůle. Co by bylo ještě tvořiti, kdyby bohové byli? Ale k člověku nepodí vždy znovu máš hnoucí tvůrčí vůle, tak je puzeno kladivo ke kameni. Vy lidé, ach, v kameni dřímá mi obraz, mých obrazů obraz. Ach, že musí dřímat v nejtvrdším, nejohyznějším kameni. Teď zuří mé kladivo krutě proti jeho žaláři. Z kamene práší se kusy. Co je mi potom? Své dílo dovrším, neboť stín ke mně přišel. Všech věcí věc nejtiší a nejlehčí kdysi ke mně přišla. Krása nad člověka přišla ke mně v podobě stínu. Ach, moji bratři, co mi je ještě po bozích? Tak pravil Zarathustra. Já myslím, že v této úžasné pasáži jsou asi dvě hlavní myšlenky, které jsou fakt docela dobrý. Kdyby bohové byli, jak bych snesl, že nejsem Bůh? Proto není Bohu. Neboli člověk se rozhodl, Nietzsche se rozhodl, že kdyby bohové byli a my jsme nemohli být bohy, tak to nemá smysl, není to vlastně nic jako pro nás příjemný, a proto proč tomu věřit? On říká, věřme tomu, co nás posune. Kdyby byli bohové, co by ještě bylo co tvořit? Když bohové umí všechno stvořit, tak na co to budeme dělat my, že jo? My musíme mít ale jinou ideu. Ideu na člověka. A na té stojí Satanova komunita.